Ahoj, děti! Dnes budeme probírat stranu 43. Je nadepsaná C13 a když si ji prohlížím, je to opět stránka, která se zaobírá nakupováním. Takže začneme s nakupováním v prvním cvičení. Pojďme si přečíst zadání nejdřív samostatně. Nyní třeba pro kontrolu se mnou. Čti, spočítej, napiš a vybarvi. Tak budeme číst zadání slovní úlohy. Bára koupí jeden žlutý narcis a jeden červený tulipán. Kolik korun jí nákup stojí? Nyní jsem přečetl ano, správně otázku, takže já si vezmu pravítko a potrhnu si otázku, protože k ní se ještě budu vracet. Tak, já se k ní vrátím, ale až za nějakou chvíli, protože vy zkusíte tu slovní úlohu vyřešit samostatně. Přerušte si video. A potom, až to vypočítáte, tak si porovnáme řešení. Výborně. Takže jste počítali dál samostatně. Co jste počítali, kolik korun jí nákup stojí? Takže jste si museli nejdříve zjistit, kolik stojí obě dvě květiny. Kde jste to zjistili? Tady nahoře. Tak nejdříve ten narcis, 6 korun. A k tomu, protože nákup dohromady je tady A, tulipán červený, 10. 6 plus 10 rovná se, kdyby náhodou někdo nevěděl, mohl jít tady do peněženky. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 plus 10, plus 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 plus 10. Vidím, že je to dohromady 16, ale to vy už jste dávno věděli. Nyní se vracíte opět k zadání a k tomu, jak zní otázka kolik korun jí nákup stojí. Tady začínáme. Báru stojí nákup 16 korun. A to už si zkontrolujeme tady. Báru stojí nákup 16 korun. Tady ještě to znázornění a vy jste ještě do, dovybarvili peníze v měšcích. Tak, tady je možnost, jak vybarvit 16 korun ale dalo by se to udělat i jinak, hned ukážu jak a v tom červeném, s tou červenou mašličkou, no tak tady je asi jediná, jediná možnost, takže jak by se to dalo, jak by se to dalo udělat tady, no bez té pěti koruny se asi neobejdu, potom druhou pěti korunu do deseti můžu udělat takhle, No a další 16, tak to by mě stačilo třeba takhle a ještě do toho dám nějaký dvě koruny. Takže to může být úplně jinak, ale tady těch 16 musím opravdu udělat 10. No a 6, takhle to nedám, 5 plus 1. Tam bylo jenom jedno řešení. Tak ještě jednou podíváme se znovu na tohle řešení. Porovnejte. No a jestli to máte shodně, tady můžete mít i jiný řešení u tohohle toho měšce, tak jste řešili tuto slovní úlohu správně.